Pivo Ostravar je lokální pivo severomoravského regionu. Ostravar je stejný jako Ostraváci. Férový, upřímný a poctivý. A my jsme dostali za úkol prostřednictvím aktivace tyto hodnoty komunikovat směrem ke spotřebitelům. Navázali jsme na probíhající komunikaci naše řeč a vtipně jsme propojili řeč s produktem a dárkem. Aktivace v letních měsících nesla hlavní sdělení. Mluví nám z duše. A jako dárek, který podpořil prodeje, jsme spotřebitelům nabídli mluvící otvírák. Otvírák ze sebe při otevírání piva chrlil hlášky, blízké srdci Ostraváků, a zároveň metaforicky popisoval povahu regionu. Celá soutěž probíhala pouze na webu, což bylo pro Ostravar absolutní novinkou. Soutěžící na webu vkládali soutěžní kódy, za kódy získávali mluvící otvírák a navíc při vyplnění typovací otázky mohli vyhrát pivo Ostravar na celý rok zdarma. A jak jsme si vedli, otvíráky zaznamenaly velký úspěch a Ostravar tak ukázal, že skutečně mluví Ostravákům z duše.